Já mám strašnou radost, že je vás tady tolik, protože abych se přiznala, říkala jsem si, neděle odpoledne, jo. Teď já v té Olympii budu úplně sama, co já tam budu dělat. Měla jsem takovej strach, teď to ze mě všechno spadlo. Mám strašnou radost, že jste tady a doufám, že se budeme bavit. Máte taky někdy někdo z něčeho strach? Vy se někdo ničeho nebojíte? Já se třeba bojím zubaře. Ale někdo se bojí třeba vejšek, někdo se bojí hadů, někdo se bojí myš, no vidíš, no, a pak, že se ničeho nebojíte. Ale já mám takový recept, aby to vždycky ze mě tak jako spadlo, tak všechny svoje písničkové představení začínám písničkou proti strachu, aby se nikdo ničeho nebál. Když se sníví s konušinou, když netíchom před pěšinou. Chováme hlavu pod vežinou, slzy se mi hrůzou šinou. Kdo se taky nebát má, když je všude kolem samá tma. Potkala jsem divé zrace, Drákulu i Fantomase. Hej, nosu půdravou rybu, tarantulinu a výbu. A budu chvíľakou zase neplechu. Najdu dneska pelechu. Kdo je? A ten kota. Kdo je? A ten strach. Tam se důrazně je tam. Nositby a k tomu třídí děsí mě duch naší třídy. Hrozný šridok elektrický, netopír a kostil lidský. Ale vždycky, když zavolám, propad, je tu jenom zkřítek strach. Kdo je? A ten strach. Kota. Kdo je? A ten strach. Tam se důrazně je tam. Kdo je? A ten kota. Kdo je? Ten strach. Ten strach všechny v postele. Moji ať si ve stele. Hezky, děkuju moc, že si připadám jako Aneta Langel. Chodím do té kouzelné školky. Ale školáci i předškoláci někdy mají strachy. Třeba z vysvědčení, známky, tak se nám to pomalu blíží za měsíc. A to teda... Výborně, máme tady obilí.